Ahojky holky, mám tu pro vás další video a dnes to bude, co jsem si pořídila v povánočních slevách v Laš. Musím říct, že jsem se na jejich slevy hodně těšila a tohle je výsledek asi 3 návštěv, kdy jsem sbírala to, co různě v těch slevách přibývalo. Tak se podíváme, co je uvnitř. Brala jsem teda hodně balistiků, těch tam bylo hodně ve slevě. Pak tam mám nějaký sprcháče, peeling a masku. Tak první věc je sněhulák, to, co se tady píše, koupelový balistik, napěchovaný kakaovým máslem, který skvěle hydratuje a zjemňuje pokožku. Vypadá takhle. Už trošku opadává teda. A voní krásně sladce vanilkově. To se mi hodně líbí, ta vůně. Voní fakt krásně. Tak. Jinak v těch slevách bylo všechno za polovinu. Další, co tady mám, je Melting Snowman. Krémová luxusní koupel. Upadnul mu nos. Tak další sněhulák. Trošku roztátej. Chudinka tady má ještě nos. Asi už nebude držet. A ten voní taky perfektně. S kořicí a hřebíčkem. Voní úplně stejně jako ten peeling na nohy, co jsem si kupovala loni. Takže na toho se taky hodně těším. Potom tu máme další balistik. Shoot for the stars. Tak to vypadá takhle. Že krásně barevný s kometou. A ten voní tak svěže, malinko květinově. Taky hodně příjemný. A ten tu koupel udělal určitě i pěkně barevnou. Tak, poslední balistik, který jsem tam měla, jsem už použila. A byl to So White. Ten voněl jako zelené jablíčka. A byl celý bílý, bílá koule a uvnitř, když se to rozpustilo, tak byl růžový střed, takže tu vodu obarvil jemně do růžova. Takže šťavnatá vůně jablíček. Koupel provoněl krásně jablečně a musím říct, že se mi teda celou dobu zbíhaly sliny z té vůně. Potom tu mám peeling Sandy Santa. A je to peeling se silicí z brazilských pomerančů. Tak, Santa vypadá takhle. Je to vlastně tělové máslo a peeling v jednom. Docela se mi teda už rozpouští v rukách, takže tam vrátím. Voní po pomerančích a kokosu. To byly balistiky a teď tu mám dva sprcháče. První z nich je ponče, takový oranžový a ten je inspirován tradičním mexickým vánočním punčem. Já tam teda cítím pomeranče nebo mandarinky a nějaké koření. To hodně ráda vyzkouším a další sprcháč, to je můj favorit. A je z limitované vánoční kolekce Snow Fairy. A to je teda něco pro milovníky sladkého, protože to je totální žvíkačkovka. Mňam, mňam, mňam. Ten sprcháč je teda jemně růžový a obsahuje v sobě jemňoučký fialovo-modrý třpitečky.
Jinak z té limitované vánoční edice jsem si objednala ještě přes jejich e-shop balíček I Want Candy, kde je koupelová pěna cukrátko a potom mýdlo ve tvaru hvězdy Rockstar. Tak. Poslední věc, kterou tady mám, ta teda nebyla ve slevě. A je to tahle peppermintová maska. Je teda pěkně zelená a voní samozřejmě mentolově. Ale tak jakoby sladce, něco jako Tic Tac. Jsem si teda koupila hlavně kvůli kladným recenzím a měla by být hloubkově čistící a zároveň i peelingová. Takže uvidíme, jak to bude fungovat. Takže tentokrát jsem se tam docela dost rozšoupla, ale normálně přes rok tam moc nenakupuju, protože mi přijde, že to je dost drahý. A když tak mi dejte vědět, jestli jste si tam taky něco pořídili, nebo jestli už jste vyzkoušeli nějakou z těchto věcí. A co vám ukážu příště, tu bude pár věcí, které jsem nakoupila v body shopu a ještě nějakou kosmetiku, kterou jsem si objednávala přes internet. Tak zatím se mějte super a já se budu těšit zase příště.